sovětských dobách ministerstvo obrany pracovalo na tajném projektu, jehož cílem bylo vytvořit nadlidského člověka s paranormálními schopnostmi. V rámci tohoto projektu se skupině vědců podařilo dostat do kontaktu s cizí mimozemskou civilizací. Vedoucí tohoto přísně tajného projektu poprvé sdělil reportérům některé detaily. V běžný zimní den v Moskvě měli novináři v pohodlí místnosti s krbem skutečnou senzaci. Vyšší úředník ministerstva obrany v důchodu, generál poručík v záloze, člen Akademie přírodních věd Alexej Savin řekl, že na konci 80. let se skupině výzkumných pracovníků odboru odborného řízení generálního štábu podařilo vytvořit kontakt se zástupci jiné civilizace. Je zajímavé, že žádný z novinářů nebyl nějak zvlášť překvapen, ale spíše se mu přiznáním ulevilo. Jako první promluvil k tisku. Vasilij Jeremenko, generál-major v záloze, akademik Akademie bezpečnosti, obrany a vymáhání práva. V sovětských dobách sloužil v KGB a dohlížel na letectvo a vývoj letecké techniky. Mezi jeho úkoly patřilo shromažďování informací letectva o skutečnostech výskytu neznámých letajících předmětů. Podle Vasilij Jeremenka v té době bylo takových informací dostatek. Raketovým jednotkám byla dokonce dána směrnice pro případ detekce UFO. Hlavním úkolem nebylo vytvářet příležitosti pro vzájemnou agresi. V letech 1983 až 1984 zorganizovalo Ministerstvo obrany a KGB na testovacích pozemcích Akademie věd Vladimirovky rozsáhlou studii paranormálních jevů. Místo vojenského výcviku nebylo náhodnou volbou. Odborníci již dlouho došli k závěru, že UFO se nevyhnutelně objevují v místech, kde se testují vojenské zbraně a vybavení. Můžeme říci, že jsme se naučili svolávat UFO ve Vladimirovce. K tomu jsme dramaticky zvýšili počet vojenských letů a pohyb vybavení. Pokud se intenzita na naší straně zvýšila, objevily se UFO s pravděpodobností 100%, vysvětlil Jeremenko. Po 6 měsících testů dospěla autoritativní komise ke 3 hlavním závěrům. Za prvé, moderní věda ještě nebyla schopna takové jevy identifikovat. Za druhé, to může být průzkumné vybavení USA nebo Japonska. Za třetí, může to být dopad mimozemské civilizace. Dnešní téma UFO je všude přítomné. Právě kvůli své skandální povaze vážní vědci nejsou ochotni identifikovat svůj postoj k tomuto problému. Piloti často vidí takové objekty, ale mají na toto téma veto, stejně jako astronauti. V důvěrných rozhovorech mluví o svých zkušenostech se setkáním s UFO, ale bojí se o tom veřejně promluvit, řekl Vasilij Jeremenko. Věří, že toto téma vyžaduje seriózní přístup, protože jde o bezpečnostní problém. Přesto je to stále uzavřené téma, jak v USA, tak v Rusku. Podplukovník Alexej Savin pokračoval v odhalování některých aspektů zapojení Ministerstva obrany. Vedl oddělení odborného řízení generálního štábu, jehož úkolem bylo zkoumat různé neobvyklé jevy. Hlavním projektem jednotky byl státní program objevování intelektuálních lidských zdrojů. Cílem programu
bylo identifikovat způsoby, jak zajistit, aby lidský mozek fungoval ve zvláštním režimu supervelmocí, čímž se člověk stane nadlidským. Vědecká rada programu byla vedena akademikem Natalím Bekterevem, který až do své smrti působil jako vědecký ředitel Institutu lidského mozku RAS. Programu se zúčastnilo více než 200 vysoce kvalifikovaných odborníků z celé země. V procesu výzkumu jsme došli k závěru, že člověk byl energetický a informační systém, který přijímá informace zvenčí. Právě proto může člověk projevovat paranormální schopnosti, řekl Alexej Savin. Aby bylo možné identifikovat tento externí zdroj informací, byly vytvořeny 3 skupiny. Jedna skupina byla vytvořena z vědců, druhá z armády a třetí byla složena z žen. Nejvýznamnějšího pokroku ve výzkumu dosáhla skupina žen. Savin vysvětlil, že chtěli navázat kontakt se zástupci jiných civilizací a my jsme to udělali. Podle něj byla vyvinuta speciální metoda, která umožnila lidskému mozku naladit se na kontakt. Museli jsme naladit energetický obrys lidského mozku na konkrétní vlnu jako na rádio, vysvětlil Savin. V průběhu experimentu nebyla použita žádná hypnóza, drogy ani jiné podobné metody. Byl také vyvinut speciální systém testování, který oddělí příchozí zprávy od halucinací a šílenství účastníků experimentu. Experimentální výsledky byly působivé. 6 účastníkům byla dána možnost fyzického kontaktu a 2 z nich se dokonce podařilo navštívit mimozemskou loď. Podle Savina se zástupci mimozemských civilizací postupně odhalovali a rozdávali informace, jak uznali za vhodné. Mluvili zejména o své vládní struktuře a vzdělávacím systému. Žádné informace o armádě se nepodařilo získat. Jediné, na čem se shodli, bylo schéma zařízení pro diagnostiku a léčbu různých nemocí. Vedoucí experimentu vysvětlil, že lidé jsou pro ně jako malé děti. Naše civilizace je příliš mnoho mladá na to, aby je zajímala jako téma dialogu. Protože jsme také součástí vesmíru, můžeme svými hloupými činy ubližit sobě i jiným civilizacím. Takže nás hlídají. Program komunikace s mimozemskou inteligencí se vyvíjel několik let, dokud nezasáhla politika. V roce 1993 byla studie zastavena a jednotka rozpuštěna. Podle Savina dokázal uchovat jen malý počet dokumentů, většina z nich, včetně fotoreportáží, je stále v archivech Ministerstva obrany. Před 4 lety jsme se pokusili opakovat experiment a byli jsme úspěšní, řekl Alexej Savin. Podle něj dnes tato práce pokračuje a mozky a talentovaní lidé jsou v obranném průmyslu stále přítomní. Tak a to je konec tohoto videa. Já vám děkuji za pozornost. Komu se video líbilo, tak díky za like a u dalších videí naslyšenou.